vážení páni, bolo to drobná. Dnes ten výjezd pro vás přivyslá na pojednání tragické sloty svatého Václava, nejvyššího patrození Česka. Ten, než by proléval kresí v podaní, tak je patrón nad zadní ve střípce a dobytku svého odřítka. Je to způsob ochrany knížectví, však to není po bojitivém informaci družícího bratu Boleslav. A tím začíná náš příběh. Boleslav pozve své bratře Václave, buď zdrav! Jsem rád, že jsi přijal mé pozvání tento slavný den svatého Kosmy a Damiána. Pozdravím i ty, bratře Boleslav. Čím vděčím za tvé nenadále pozvání. Rád bych urovnal letitý spor, než to, že se mnou máme. Sice to způsob udržení míru našich knížeců. Však víš, Boleslav, jako zbožný, jako pokorný křesťan, volil jsem raději dám míru až krve prolití našich bratří a sestrů. Ano, vím, to celý dny raději platit 120 volů a 500 říjen stříbra tomu proklatému Jindřichovi, než bys pozvedl meč a vedl vojsko do vítězného boje. Ale rozhádek, milý bratře, každému jeho jest. Pojď, přisedni se svými věrnými k bohatému stolu a slež své hrdlo lahodným vínem a okus, co dobrého mý kuchaři připravili pro tento slavný večer. Boleslavé! Překvapuje mi tvá snaha o smír mezi námi, ale souhlasím, kdo jiný než my dva bychom měli jít příkladem našim bodaným. Muže páže, nalej vína a noste na stůl, hosté jsou zajisté hladoví. A tak spolu patři pili, hodovali a bavili se. Jeden se srdcem a úmysly čistými jak lilie a ten druhý, sami časem uvidíte. Ale nyní přichází panstvo pobavit svým umem a mistrným šermem Václavovi věrní rytíři. Znaven jsem, vy všichni pokračujte bujarem veselí. Jsem šťasten, že naše sváry vzali za své. Vězte, jeli šťastný kníže, je šťastná celá jeho zem. V lože odcházím, bych nabral sil k ranní modlitbě. Všem dobrou noc! Nech se tě dobře usíná, Václave, jak bys na lůžku svém domácím spal a k ranní modlitbě dovolím si tě doprovodit. Tím zajisté bude stvrzen náš smír, tak tedy dobrou noc. A tvůj spánek je hluboký, jako věčný spánek naší babičky Ludmily. Václav usnul velmi rychle. Dlouhá cesta k bratrovi a hostina ji zmohla. A co Boleslav?
Když ze sálu odešli poslední Václavy věrní, povolal k sobě své druhy. Jevsu, Tužu, Tyru a Čestu. A s nimi zosnoval krutou věc. Sešli jsme se zde, abychom se uradili, jak skoncovat s tím pábíčkářem Václavem. Sami jste viděli, ani pobavit se pořádně neumí, jen se svatými. S těmi v hloubi duše rozmlouvá, knížecí pokladnice peníze do chtánu či zákum cpe a otučné voli naší zem obírá, prý tak poklidu mír chce zajistit. Heč, ten už snad ani neuzvedne, co s takovým panovníkem? Vězte, mé pozvání a předstíraný smír byl jen záminkou, jak ho dostat do bezpečné vzdálenosti od jeho věrných, těch pár mužů, co s ním přijelo. Ech, ty už víno zmohlo. Nuže, ráno u kostela skoncujeme s tím odlářem a do pevných rukou vezmeme moc nad českým knížectvím. Václav klidně spal, spokojen dohodou smíru. Boleslav nikoliv. Chystal a pečlivě promýšlel zákeřnou vraždu bratra Václava. Prosil bohy pohanské, když uctíval po své matce Drahomíře, o přízeň a pomoci ve svém počínání. Je ráno a dva bratři, Boleslav a Václav, jdou k ranní modlitbě. Dobré ráno, bratře. Včera jsi nám pěkně posloužil. Bůh ti to opláč. Dobré ráno i tobě. Dnes, Václave, ti takhle posloužím. Píše se 10. století. Nevšedně vzdělaný, mírumilovný a zbožný kníže Václav je mrtek. Padl pod rukou mocichtivou svého bratra Boleslava a jeho přívrženců. V dobách, kdy se veškeré spory řešily především mečem, nebylo, řekli bychom, na dnešní dobu příliš populární platit daň za mír. A tak zvítězila hrubá síla. Kníže Václav nenašel ochranu ani v boleslavském svatostánku. Vrahové svatého mučeníka odjeli do Prahy a všechny jeho přátelé rozličným způsobem krutě zahubili. A jejich děti zaživa do hlouby řeky Vltavy potopili. Nabízí se říci, kníže je mrtev, ať žije kníže. Ano, moci se ujímá Boleslav I. I přes bratrovu vraždu je respektován jako jeden z nejúspěšnějších českých panovníků. Za jeho vlády se české země povznesly politicky i ekonomicky. A Boleslav je často označován za skutečného zakladatele české státnosti. Řezník a inkvizitor, potlesk pro vystoupení, na kterém se podílely skupiny Taurus Ater, skupiny Skarudského šermu, Vidar, pak Stridante, Grisar a Sordem. Díky všem. Takhle se psala, přátelé, historie. Tohle jsou skutečné příběhy, které se